Tři reprízy vyhledali, ale stroj nefunguje. Je to opravdu všechno na zahájení letošního tábora, který se bude točit kolem roku. Je pravda, že my nespíváme na sucho. Pojď sem, prší, prší. To je ještě druhá věc. Jak jste jistě pochopili, letošní tábor spolu strávíme nejenom týden, ale celý rok. A každý rok vždycky skončí na předstarý rok a začne nový. Každý rok začíná takovou jednou událostí, které se říká zima. Noc na Silvestra roku předešlého. Takže my se teď přeneseme společně na začátek toho našeho roku, toho roktenu, a odpočítáme poslední minutu roku starého a tímto okamžikem vlastně zahájíme letošní tábor, který prožijeme od ledna až po zase prosinec. Takže teď děláme takovou nějakou technickou přípravu.